Ahoj, dneska tady mám video z Robloxu. Čekal jsem, že někdy Roblox zapnu, ale... vždycky hraju Roblox na počítači. Tak proč nedat oči zkusit? Stejná roba. Na to Bogan. Jelej! Tak. Jsem velice krásný, můžu to zvnout? Jo, můžu. S Robloxem nemám zkušenosti. Ale dokážu jsem to ovládat tím způsobem, že jsem se koukal na nějaký YouTube video, nebo od kámošů, jak hrajou Roblox. Tak jsem se to nějak naučil. Ale jako to totální. Nevím, proč mám lagy v Robloxu. I na počítači mám lagy v Robloxu. I na počítači mám lagy v Robloxu a ani nevím, proč se to děje. Jestli se vám bude líbit jako Roblox. Je to taková seka. To je epic. Díka. Ha. Ať. Uí, jedem. A do bazénku pak. Jo, prosím, vypadni. Jo, chtěl jsem, aby se tady stal aspoň nějaký filtr. Počkej. Počkej, jak se tady dává chat? Jo, takhle můžu normálně psát. Ba. Tak dobrý. Tak jsem něco napsal, no. Tak, zavřem chat. Umím skákat, já jsem tak dobrý. Nam. Tohle. Lák Roblox. Proč vás jako všechno se byl jako... Počítač to chápu, no, jaký byl by počítač. Když jsem to říkal, to mi jdu, jakou mám klávesnici, víš. Počítač. Že jo, tak jsem říkal, že se vyseká Roblox. A mám tam bordel. No, furt tam mám bordel vlastně. Nie. Jo. Jedu. Jo, tam je vlastně teleport. Já mám celou dobu teleport. A nevím tam. Co se to je? Jej, to je zajímavý toto. Zbagnul. Okej. Tak. Kliknu se na to. Zelená. Tohle bude krátký video na odpolední vyučování. Ale chtěl jsem prostě na to vstup. No, i tady to tady se prostě nedá nic moc dělat. Hej. Nam. Já jsem oranžový, ne? Nie, kdyby se aspoň trefil. Co? Cheater, it's a cheater. Sedím. Já vím, že tam jako na výběr, že si můžu sednout, jo, ale prostě koukej, jo. Můžu... Padnu. Ale dobrý, ještě, že mě to nebolí. Nie, prečo? Chci vypnout autojump, sakra. Tady mám autojump. Můžu skákat jako sám, ale prostě. Jej, už jedu. Uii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 
Já se asi ten speed. Tak. Já to teď konečně. Jak se to, na tom telefonu se ten Roblox jako ovládá blbě. Wii. Jej. Zase jsem. Wii. To. Já jsem tu zaseklej. Já jsem tady zaseklej. Help me.
od tmy. O, napsal jsem něco do chatu. Tmy. Aha, počkej, já se sednu. Sit down. Ah! Já jsem tím propadnul. Já jsem tím propadnul! Co to bylo? To nedává smysl, já jsem tím propadnul. Ne, on tam teď leze. Nelez tam, holka. Please, no! Ona tam vlezla. Mě to chtěla za... Počkej, pojď. Pojď, yes, jedu. Musím vyskoč. Dobrý, vyskoč. Pojď, jeď, prosím, že... Jede. Jde holka. Jsem tam buglej. Tam buglej, pomoc. Jej, a ta holka... Si sednu. Sit. Ne, já se nechci. Počkej, sednout. Ne! Nie! Jej! Jo. Tak to. Kolik je? O, 12 hodin. 31%, cože? Ten Roblox teda tak čerpá baterii. Ten Roblox! Na příště si upravím postavu. Chci mít tady, nechci být noob. A chci stát. Když jsem tam vidět, to je blbý. Teď už... Když tam nejsem vidět, tak... Prosím, že tam někdo jde. Sedím. Proč ten jmenuje? Sedím? Já sedím. Okay. Já nesedím. Aha. Sedím ve vodě! Oh, vyskoč. Aha, nejlepší tam ten vedle. Player, milion. Kolik je tady player? O, to jsou všichni. Já bych si chtěl někoho přidat jako na friend. Ani mě nechtí. Nikdo nechce, počkej. Pojď spawn. Teleport tu. Vždycky teleport tu. Funguje teleport. Jungle. Jej. Vezu se tady tím. Ne, nesvezu. Oni jeli. Počkej. Já si musel tady lítat. Sit down. Uiii. Jej, už jede. Nevidím. Jej. Já to kopnu. Kam až pojede, tak já ho kopnu. Už jede. Kopnu ho. Bum, kopnu jsem ho. On mě odstrčil. Ach jo. Ne, to nejde preskočit. Cože? To video už má 8 minut. Oh, už mám 8-minutový video. Aspoň 8 minut Roblox hraju. Počkej. A jdem run. Tady je důležitý run. Právě se tady musí běžet. Oni tady byl nějaký upgrade, protože když jsem to dal na počítači, tak jsem tam vždycky padal. Počkej. Jste mě. To bude zábavný. Tak toto. Jen teď pojede. Aha, tady se dá spadnout. Tak to chápu. Tu jsem. Ni! Aha, sedím. Smůla. Ne, ale já jsem nechodil tady nahoru. Nebo asi tady nahoru jsem nepadal. Logika.
propadne se. O, oh, to propadlo! Jo! Hej, jo, hej, jo, ruba, ruba, hej. Ruba, ruba, hej. Čekej. Dobrá, já to spawnu, ano. To pak... Čekej. Čekej, já si musím vydat tady to. Tak. Tak, ne. Dva, jedna. Sit down. A už to tam jede určitě. Uí, jedu. Co tam jede? Tu budu kopat zadkem. Jo. Jej. Týpek. Ej, my jsme stejný. Akorát, že má jinou. Já to mám zelený, on to má nějaký žlutý. Jej, to jede týpek. A týpka se tady klouže. On nám jako co dělá. O 12.06. Jak? Čekaj se tady. Jej, proč, proč do nás? A mě nespaní tady. Tu není bariéra. Tu není bariéra. Nie, já jsem na to omylem klikl. Uíííí, teď se srazíme kam. Jo, už jde. A nesrazíme. Si dělal jenom srandu. A já jsem tady s týpkem. Jsem dojel k týpku, já tady jsi. Tady jsem. A už tady jede s týpkou. S týpka, týpka přijela, kámo. Kam prostě týpka. Ní, ona mě to odpalí. Nam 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 nam. Já to můžu vyskat, kež by. Nam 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 nam. Tak. Nie, on nejde. Já jsem... Jo, jedu! Ví, on nejde. Já tam budu dřív, ale... Kámo, co to je? My jedem spolu úplně. Jak on vystoupil. A ještě slajduju. A to chce znovu. Co to je? Uéééé! Aha, jsem idiotka, tady je to rychlejší. Nam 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 nam. Ano, až jste se asi všimli, že na náhledu se jmenuje, se jmenuje jako Rider. Mám rád Riderova videa. Riderova videa jsou nej. A to vy už víte. Teda, vy říkáte, že... Riderova videa nejsou nej. A zase jedu s tím. Ale já jedu rychlejc. A ježiš, já jsem se srazil s tím. No, to mě to srazilo. A on, co? On už to tam slajduje? A je to tu? Jo, je to tam. Já na to čumím. Tak to je divně. Ještě poslední zkus a ukončíme to video. Proč je na tom mobilním to autojump? To nedává smysl, on je tady autojump. Koukej, prostě ono mi to skáče samo. Tak. Doufám, že se mu video líbilo a zatím. To ještě si sjedem, čau.